Až budete příště kňourat, že musíte s odpadky, podívejte se, s čím se musí potýkat tito muži. Úklid nechvalně známých vrahů s exkluzivním přístupem do lodi Costa Concordia. Žádná práce pro ně není příliš těžká ani příliš hluboko. Mistři záchranáři od pondělí 19. května nově a exkluzivně na Viasat Explorer.